Síkora babka je hojně rozšířený druh. Je velká asi jako vrabec a stejně jako ostatní síkory je i síkora babka hbitý pták, často visící na větvích hlavou dolů. Temeno hlavy má lesklé černé, černou má také vrchní stranu hrdla a bílé líce. Na hřbetě je šedohnědá, břicho má šedobílé s okrovým nádechem na bocích. Obě pohlaví jsou zbarvená stejně. Síkora babka je stálý pták, obývá listnaté a smíšené lesy, stromové porosty u rybníků a řek, někdy žije i ve velkých parcích a zahradách na okrajích měst. V zimě často přilétá na krmítka. Hnízdí od dubna do června, většinou jen jednou v roce, obvykle v přirozených stromových dutinách, občas i v budkách. Klade 6 až 9 vajec, na kterých samice sedí 12 až 15 dní. Potrava se skládá z hmyzu a jeho larev, pavouků, jimiž krmí hlavně mláďata a olejnatých semen. Síkora babka je hojně rozšířený druh na většině našeho území. V části Českomoravské Vysočiny místy v západních a východních Čechách chybí nebo je vzácnější. Hojnější je v nížinách až pahorkatinách, jednotlivě vystupuje i do vyšších poloh, maximálně však do 1200 metrů nad mořem.